Takže nazdar lidi, vítejte u dalšího videa ze Zero Gearu, budu hrát zase já a Denis. Čau tě. No jdeme na to, tak založil si už server, ano, určitě. Už nám tretě kolo. To je hezký, no. A myslím jako tretí hru. To je hezký. Fuck, mám stejný auto jako já, cigám. A ty máš takový stav, to jako já. Jak se mění? Všichni mají jistá auto jako já. Dulky, šálky, a co já? Tak kde máme toho frajera. Ty nejedeš. Aha. A já že kde tě. Za 4 si robil auto. Hej. Ano, ty si mal růžové s takým buzerantom. Drž hubu. Já jsem si chtěl dát zelený, a to je... proto jsi to změnil, bo to bylo buzeranské. Ne, to je modrá zelená, co by líp sedí. Jako buzeranská modrá. Drž hubu! Jasné. Oh my god! já jsem to... No jasné, ještě robot! Já jsem tvoje jeden, má ještě mi jeb, ty vole. Like this? Já to nebojím ve videu Bullcook. Vždycky projedu okolo toho Bullcooka přímo na druhou stranu. Jo, něau! Bitch. No. Tak na to se asi musel podívat. Oh, fuck! Oh! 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 Co to bylo? To byla smola. I'm flying! Oh! Into the space. Fuck! Dobře. Já jsem green. Greenpeace. Já jsem peace. Peace green. Peace out. Čo? Čo? Kej pastiš. Nech má! Ty kon vyskočil hore, dej koko. Ty furt je za mnou. Čme, no, no za sebou chodá. Kurá toho tvoj do prdele. No. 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 Dobra, yes. No. Yes. No. Yes. No. Co je? Skoro do vesmíru. No máme. Coming into the space. A jsme nějak poslední. Jo. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. They believe too. Like this one. Yeah. Co ti šíbe, ještě jsem ti pomohl. Yeah, I like you. No a pak kdo je tady buzerant? Zase jsem čuměl na tebe, máš na rozdíl. Pinkrinky! Kurva plechovka. Lala! Pipsi! To! To ten obrázek, jak on si držel ten vysavač to. A ten vysavač úplně ty oči takový protočený, ne? Úplně Bože, to je strašný. Strašná uchylárna celý tady. Oni nezakázali, ale jestli zakázali, tak na Barandově dávat. To jsem taky, jaký jsem. Či tíbe? No. Teď nerozuměl. Že já jsem na tom výraz a proto jsem taky, jaký jsem. Jej? Jsi kokotko. Na rozdíl od těch jsem velmi populární u děvčat. Typu muž. Typu muž? Co je děvče typu muž, kurva? Jaký hybrid? To je šímel, ne? No ty hybrid, to má být na motory. Tohle je zase taková milovičká hra, o čem my se mluvíme, ale. Nahráváš ještě, ne. Furt celou dobu, vole. No piče, ne, zrp to neříč. Hybrid typu muž. Co to? Sranda bude, až si mi v půlce kola dá, že ten minec. Co ti to vyhrá, čo? To bylo ale jaké dobré, jak jsme vedla seba, ty kdo prdé dozadu. Živý, to byl brusno! Já jsem se odrazil. Co bylo těho hora, zůstal tam už navždy. No. Yes. No, brzy! Ne. Get on the ball, are you on the ball? I was on the ball, like for 10 minutes. Like 4 seconds. Like nahrál ještě. Still. No, aby se ti to veš nepresunul zase, neprestal počí, jak vám povedeš. No a co, tak to rychle dám. To poznám tady, tady to je jediná hra, která mi laguje, takže to jde poznat, když se mi to vypne. Če ti šíbe tyčka. Fuck!
Nika, mám se s tím vlastně mledat. Nika, mě to spavlo úplně dozadu, hej. Úplně skoro k cíli, ty vole, čo ti šíme. Ty ten robot, že? Úplně se odrazí. Tady to. Ten kam jde? Jsi ho viděl? Jo. Já, kurva, jak jsem se ho zbavil, nebo to mě je. Vedle, ne, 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 ty jsi zvině. Víkat, zase jsem úplně vzadu, no. No ty vole, tak já mám za těmou, ty kokso. Já musím přestat srát lidi, protože oni se mi vždycky vymstívá. Už ty boti mě rozsekávají, kurva, to kde jsem. Counter-Strike boti na hard, I can do this, but zero gear bot, so fucking no. Wee, ok, mám běra. Bowling ball! Kde jsi? Já jsem druhý, ani ty nikde. I'm on the spawn. Nami, oh! Nick má, můj vlastní bot mě srazil. Nami, nami, nami. Oh my god, what the hell? What, bot? Boom! Ba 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 bam! Když tak to přemýšlím, tak ten bot je jak sticky bomba. Vždycky se chytí. Dorti, to je blbost, on levituje pod tím, on je jak žralok, teď půlka toho bota byla pod tím. Jak se to jmenuje? Jmenuje pod mapou byla vidět jenom ta, ten kus tý hlavy, víš co, že hlav. A teď zase bot půl zpátky, vole. Ty úplně svinárna. Sumo, ne! Nenávidím. Ok. Ti pičo mi nabejt nemohu. Ok, jsou výbotlý. Nahráváš? Jo, furt. Vypni. Proč? No, abys to tak nešel za začátku. No, rychle, stopni, vypni. To nebylo na videu ještě. Tohle už je. Není. Jo, já už nahrávám. Ale jako myslel jsem, že ještě to nebylo v našich videách. Aha. Hoky. Okej, pravda. Já to jsme včera prehrali. Nevadí, dneska to dáme. Fuj, ty jsi červený, Russia. No. I'm red light. Red wings. Red light shit. No. Oh, red light blood. Jmenuji se red wings, ne? Then, peace out. Ty vole, ten puk tady bude jezdit podle mantinelu furt, ne? Brat. Oh, naboural jsem do vlastního, to je kokos. Yes. No. No, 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 no. No, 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 no. Mina! No, mine! Mine layer. No. Mér. Mé. No love botem mi v hokeji fakt pomůže, ty vole. Tak jsem ho do brdele, mě snarit precucol. I'm like this sucker! No! Goal! Co to bylo za cheaterinu? Oh! 1-0 pre modrákov! Pro modřiny. Peace out. Oh my god! Jsem se nevšiml. Kdyby máte, ty seš modrý a máš v týmu že Red Rock. Hej, on s námi někdo hraje. Isacou. Hraje s tebou, cigán. No už odešel. To mu to dlouho vydrželo. Asi zjistil, že jsem se o ní zmínil. Do! Pojď! Ty vole! Jsi píče. Nice! Tyš! Gól! No, no, no! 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 No way! No! Help me! Já se si připojil. Join it, I save it. Já jsem jak brankář Laco. To je Slovák, ale je jedno. Tak jsem jak kovář. Marie. Gól! Tak ne. Se čekaj, že to tam úplně doletí a ono hovno. My tornado saves it all. No shit, you know. Ty ten lapa. Ty, no, boom. Já jsem zobral, nic jsem nedostal. Kde jsi? Však tady jsou dva mod... Vy jste čtyři! Vy cigáni! To je cigánská férovka, kurva. Slovenská férovka, asi chcem povedať. Ne, to je cigánská, bro. Čiže slovenská, alebo ne. Slovenská je viac ako plnica, asi cigáni len.
akce cigánská férovka? Každý tretí človek, áno, viem. Co? To je, že keď je jeden napríklad proti piatim. Ne, cigánská férovka je, že koľko je? 15. Nás taký vole. To je cigánská férovka. Puk na tebe padne, aaa! Na mne padne. Jo, tak by ti zapadla hovede. Ty svinia, vyžírka! Ty vole, já se nedostanu ani pro zbraň, ty mě vždycky odhodíš. Oh. To, no, výborně. Man. Já jsem kluk, dejte mi gola. Oh. Já chci do brány. Víš co tady ten Iza, co ho furt sedí? Má taky ping 200, ty vole, to ani ten puk nevidí, vole. Tak ale ten se, že nevidí puk. Puch. Oh, bodyček. Oh, not again, Mario. Hello. Bodyček. Oh. Tohle je kurva bodyček, tak pojď. Miss. Yeah. One riding, but on the back. Přitaj toho kvazilu. But. Tohle není, ty vole, ten. Bodyček. Ne. Brdíček. Jsíš tak buzera. A já, že mám buzeránské auto, jsi buzerán celý, vole. Jako ředěli, že jsi. No, ne. Brdíček. Ne. O, no, ale to prostě zachránil celou mě tu prdě. Já chci přistát na tom, čme, já na tom přistanu. Ou. Schodí. No. No, konečně chci brdíček. Bubbly bubbly boo. Bitch. Budíček. Jak ty chceš bitku, jo? Ty chceš bitku! Tak pojď ty zmrle! Já se peruji po zápasu, ne? Či já mám vlastně gulu. Boje gule. Wait, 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 wait. Come on. Come on. You know you want it. Bitch. Body check. Oh! Já nevím, jestli mi to teď nahrává, já mám červený ty, ale červený FPS, ale nějak mi to přestalo lagovat. Oh. No, tak jsem to zkusil znova, jsem to vypil a zapil, tak. Takže my jsme zpět. No my jsme zpět, no. Po vteřině nevysílání, vole. To je debil! Proč já vůbec házím roboty, když oni pak rozsekávají mě a to jsou moji, vole. Oh, crash. Oh. Mel. Mel. Mel, kolokrát máš tě zbrat, že ty? Vole, porobor, seďte. To je debil! Chceš dobuchnout? On ho narval do zdi a on se od té zdi odrazil pružinkou, tak to bylo vku. Jaká dobrá mapka vůbec neladuje? Nebo si zlepšil server, nevím jak. Yeah, I buy a new one. Ty vole! Co? Ne. Ty, jak jsem to padal? Ne. Tak vizí. Tebe tady ty věci jdou, ty vole. Přemýšlíš o to. A pak vole, proč po něm jdou 4 holky, vole? Protože ani jednu z nich nechce, protože je buzaram, vole. Co já bych za to dal jí po mně 4 odchal, holky, vole. No, seď jo. Compromise! Víte, jak je na straně? Je to pravda. I have been compromised, hm? Tyhle, píše si se 4 holkama, dvě z nich ho chtěj, vole. Co bych za to dal, kurva? Nič. Ale prdele. A ještě mu všechny 4 začnou psát sami od sebe, ne? Že on musí napsat jim strašná svině. No jasný, bovory do vozíku, třeba ho otlačí za pár let. Oh, come on! Tam za 2 roky. I want to get in like a GTA. Like a G6, like a G6. Oh, like a GTA. Catch him. No! Catch me, aww. Oh. Yes. Whee! Vjong, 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 couvej, vole. Okay. Kurva, já už nemůžu spomenout, jak když začnu spomenout, tak začnu couvat, vole. Já jsem ti tam hodil bombu, ty když teda spadneš, tak tě... Oh. No! Díka, na mě se spavil, jeden, vole. A ještě mi úplně držou za mě. Jsi bička, tohle nenávidím, ty vole, vždycky.
celou hru úplně, oh, dobře jedu úplně, to vyhraju snad. A pak na posledním kole, že fuck. Dík ty píčové, no, dík oni se vybourali navzájem naštěstí. Tedy byl. Spartans! Britney! Spartan! Britney! Spartan! Britney! Spartans! Tonight, we die in hell! This is... Zero Gear. This is Zero Gear! This is fucking them because you are cheater. Bitch. Wee! Sucker! Fuck. Ne! Dobře, já takyho slida, viděl jsi to? Ty se restartoval! Ne, já jsem se nerestartoval, ty jsi mě hodil do toho, do ledu a já jsem úplně to vyrovnal do sebe. Jo, nikdo mi volá. Au, vypíš tak to. Ano? A že já jsem buzeránský, já mám taky buzeránské pesničky. No? Ne, buzerán, teraz, ne? Jo, mám mu tam jenom odvíst, jo, nic jinýho. Jasné, ale bez nýho. That's too hard for me! No, jasný, no. Jasné. Jo. Ja, tak určitě. Jo, jasný. Jo. Chápem. Čau. Čau. Peace out. Odnes to. Prosím, odnes. Díky. A buď potichu. Já se omlouvám, já dojedu toto kolo a budu muset pryč na chvilku. Já se omlouvám, že ten hovor byl ale důležitý. Teda ne pro mě, ale pro mamu. Co jsi tady píčoval celou dobu? Já jsem se rozprával s divákmi, ne? Tak třeba jich někdo rozprávat se s nimi. No jasný, to jsem si chtěl. Tak ahoj, čau. Peace out. jo, jasný. No, určitě. Ty úplně slyšel. A já jsem jich dobil vzadu. No, lama! Spadl jak ta lama ze srázu, je. Ty vole, před mnou se opravdu. Ano, chce si zase ještě někdo do mě kopnuť. Malem. Knevíře. Come on! Boom. Like a boss! Like a bitch! Tak like a get over here! Fuck! You? No. Oh, come on! Kadira. Nothing to do here. Please don't kill me, please don't kill me, please don't kill me. I won't attack you if you won't attack me. Okay? No, já jsem to taky použil dozadu. Bitch! No! Neboj. Whee! Jsi spadl nitro celý čas. See? Ej! I do no harm. Jak jsi odletěl? Whee! Teď mě to respawnuje, že za cílovou čál, Rups. Ještě jednou. Ty tam vzadu prý vlajka. Mě to schodí ze srázu a spavní mě to za tou čáru, že... One more time! Tak já se omlouvám, ale budeme se muset rozloučit, pak možná budeme pokračovat, takže... A to tak luto. Takže mějte se zatím, my se vrátíme, hned jak se vrátíme. No, však budeme pokračovat pak. Takže my jsme zpět, trošku jsme si upravili auta a budeme pokračovat dál. Doufám, že už si Denis si založil teda. Jo vám. Jo. Takže jdeme pokračovat, trošku jsme si teda předělali auta. Jo vám. Perej, trošku líp. Doufám. Jo vám. A nevím, co mám, myslím, že Piráta. Tudy, ooo, kurde, ooo. Teď ho sledujeme, vidíte, má tu nejpiráčtější želvu na celém širém moři. Flying ship. Takže dáme si... A mě dáme si... Jste mi smeli. Das Bunnyho bysme mohli, toho jsme nejde. Dáme si... Ještě já rozhoduju, dáme si Das Bunnyho. Yes. Neser sami do mojej polie. Nebo dirt service. Dobré mám auto, ne? Dobré mám auto. Máme oba dobré auta. Máme dobré oba auta. Mám B, auta, dobré, dva. Ale já mám 3 FPS. A mám 2. 12. Kurňa. To jsou lagy. To jsou lagy. Ty vole, ta loď strašně skacká. Je
tady mám 30... To asi protože se nasluší, ho. Já mám 30 FPS, jak na Minecraftu jich mám 12. How cute. A na Spanom Arena máš jeden. To ani nenatáčím radši, bo. To máš, ty buziran. Tě triky je teraz úplně vodu zíku. How cute. Ale vypadá to, že se k nám přidá Nikola. No to je to děvča. Ano, to je moje kamarádka. Má frérka. Přijde. Což je to? Ano, že jsi zkušal. Co jsi říkal? Já? Že zhubu teď nebo až potom. Že to má kamarádka. Je tvoja kamarádka. Ne, ty jsi řekl frajerka. Nie. Já tě poču. Takže diváci si to klidně můžou přetočit zpátky a uslyšit, co on řekl. A já to udělám taky, až si to do nahraju. Že mám se zniž, že ti jedné pilulky, to se ten software naopak. Jo. Ale to nezakecáš prostě. Já. Ne, já. Tohle si robím snadu, ne, nevím kolko má tisíc rokov. Ty jsi vyžírka vedle, co? Testěr. Nevím kolko má rokov, ty kokos, je z Česká doritila, bylo mi to. A nevím, jak daleko bývá tisíc kilometrov. Nebydlí stejně. Z geografie mám čtvorku. No, tisíc kilometrů máš pravdu, ty jsi. Z geografie máš čtvorku. A ty máš to, ne. No jasný, ty máš čtvorku. A vlastně časové pásmo je tady úplně jiné v Česku oproti Slovensku. My jsme O minutu. O minutu později, takže. Takže vůbec nechápeš. My už to máme, víš co, my jsme o minutu předem, my, až bude apokalypsa, tak. Právě, že my jsme popredu. Ne, vy jste pozadu, to až bude. My jsme, u nás za minutu, Ne, ty jsi mi naposled říkal, že až bude 2012, tak mám přijet za tebou, že jste o 30 let pozadu. Teorie se změnila. Einstein, nemá pravdu. Čum. Ne, já myslím, že půjde pomůžu, že mi nakouřím. A však to máš. Ne. How cute. Bum. Já jsem bugnutý. Idiota. Nebo FP target. To úplně jsem tě pojebal, on mi takovou stůlu děkuji já. Yeah. Oh. Kdy to zebral? Tak tomuhle já říkám drcený let. Co jsi měl musel? Jsi nějak zkůzal, cože? Co jsi říkal? Nič, matěr má otravu, kde? How cute! Ne. Oh, how cute! Oh my god, that's derby racing! Oh! Jo, stop! Tak ta byla přímá. Boom. Yeah, who's the winner? It's me. Oh fuck, they are right behind me. The accident is nice, razis. Ah, já jsem čiho. Ať mi Nikola s nami. No, tady je. Ale nemluvíš tam. Čo? Já to... Ty vole do piči! Dojde a už nech vyžiruje. Yeah, I'm going too fast for this! Woohoo! Oh! Left! Fuck! Left! Suck! Yeah. And fuck! Doriti! Jdi se podnou! Jak jsem se ho zbavil. The bomb has been defused. Ty vole další. Oh my goodness, to byl můj. No a tam ten je můj. No! To dobře jsem dal. To jsem dobře vychytal. To jsem vychytal. Jo. Jsi zabil. Jsem dojeval. A já jsem se spasil. Ale jsem vylízal. Tak to jsem u něj nikdy neslyšel. Hráváš ještě? Co? Hráváš ještě? Celou dobu. No ty kokos.
A díky, tam letěla nějaká sorozka. Já jsem dal tu kocku. A to je tohle kolo a vypnula za to video, aby náhodou neuteklo 10 minut. Look at this! Look at my gun! Who touched my gun? Martin Blah! Fuck. He used my own medicine. Štaky. Říkám, he used my own medicine. A tak jsem proti vole. Fuck you, bitch. Do what I say. Ne. Fuck! To mě netrefil. Ale ty jsi ma trefil. You don't say. Jsou vychytal. Yeah. A já backflip na fronta. Ty ne. Ty jsi pičus. Bitch. What? What did I do? No, it isn't. This game looks like I'm just like, no, it's not. Yes, you do. Co to bouchlo? Don't know, ale trošku má to vyjevalo. Mě taky. Nikola úplně vepnul. No! Vepěk je suché video. Třikrát v kole letím v tornádu, vole. Kde je ta Nikola? Kde vepředu, nechápu. Nechápu, nerozumím, nejsou mi jasné souvislosti. Ale ještě nestopla se to. Ne. Proč? Pojď máme v pesce. Já nevím. Vidí toho tak líto, vole. No, já druhý! Já odpel do cíle. Já to posral. Ty byl ty? Ne. Já někdo odpel do cílu s boxerkou. Tak. Yeah. Stopnu a zapnu. And we are back. For more of Zero Gear Stunts. Boom. Šive se nějak říká. Lick my dick. Oh, luxus auta. Oh. Ale dobře ladím docela, ne? Růžová, modrá, teda růžová, tyrkysová jdou docela k sobě. Hej, on má stejnou loď jak ty. Ten má stejnou botu jak Nikola. Ale I'm original. Teď ti šibe, zase s ním mluví segra nebo někdo máma. Tak já mu mám poslat ještě ten kód z e-mailu, ten kokot. To nemusíš říkat, vole, ten diváci neví, bo. Ano, táči, kde ten. Ale už to vědě, a já jsem se bugl, lebo nitro mám furt, on už ne. A mu napíšem, že... Tornádo. Pěkně, no má jak vlastní tornádo, te? tam je zašifrovaná hra Day of Defeat. Yeah, Dot. Call. Dodo. That of Defeat. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Yeah! Fuck. Explosion. Jak se vyjeme? A kde ty jsi, ty chcípák, někde vzadu? S tebou je to dneska zádu, fakt jo. Ty vole, nemám čas, nechápeš, že to něco dohadujeme, já jsem ti to hovoril už předtím, tak se to nenaparuje jak nějaký parák. Pařák! Alebo jak jste to, nebo kotouč. Kotouč. A včera jsem na kotouč? Kotouč je puk, ano, dámy a pánové, já to vím a je to velmi trápné slovo. Kotouč není jenom půl, my máme kotoučové pily třeba. No ty vole, kotoučouka, no, s tím tě rozřežem. Ne, já te. Dick my lip. Zarem tě na tvojí zuny. Fuck you, bitch! Ne. Jsme nikdy neřekli a to jí nikdy nesmím pustit. A i když ona je vlastně němčináčka, ona neumí anglicky. Deutsch, bitch, deutsch! Ich liebe dich, kurven! Dobře. To nesmím pustit vůbec. Ještě po akoně jde. Rusky. Počkaj. Španělsky vím, no a bylo ingles. Počkaj, rusky, počkaj. Nepaní majem. Počkaj. Počkaj, nechajme rozmýšlet. Počkaj. To si děláš prdel, že jsi teprv tady ty loďko.
Google Translate, veď. No. Čo mi máme hrát, nevidíš ty dio, nemá zatačím jako kotem. Ne. Hej, tu jste Degashi! A mi za tebou. O, ty diváci, jak jsou takový 3D, ne? No ty vole, jasné, 3D nálepky. Ale 3D, 2D. Oni jsou 1D, ty kokos. To jo, hej. A tě plnule pohyb, čo má, každý má dva pohyby. Doleva, doprava, doleva, doprava. No jasný. A ještě uprostřed, no. Já to nestihnem. Jdeš. Když děláš jumpa, tak jo. Pojď! Pojď! Ne! Ne! O. That was cute. Cikán, pomaly, ups! I have no idea! Pompokos! Vrm! Fuck! Bombe Martin! Jak se vyjevali všichni? Nikola úplně někdy na trávě v půlce kola. Nevím, ona za mnou má taky pocit. Ne, není, to bude jiná. Je pod, který má je auto. To je jiná bota, je za tebou. Woohoo! No. Saka! Ano, já jsem všetko, pojď, já jsem donesl nějakého debilného rusáka. Kokot. Lucia Maria. Bum! Suck! Thanks, man, appreciate it. Moc jsem ti nepomohl. Ale jo, docela hej. Ty pičko. Yeah, what? No! No. Thanks, man, appreciate it. Co těšíme. Gravitace don't work. Oh. There's no gravity. Zero gravity. Everything in this game is on. No, he go boom. Boom. Fuck you. Boom. No. I have no idea. My car go boom. Oh my god. Yes. Ještě je to české Nikola do mě nabůra. To české Nikola. Zní jak když je kus salámu, ty vole. Já to vyhazím po stěně. Jsi jo, po divácích. Mě tam bylo tak... Jo, jasný, to jsou naši diváci. Oriens? Boom! Ne, tak ne. Boom! Díkaj ty. Ona neumí házet věci za sebe, ona před sebou udělá to prostě. Já jsem jí to minulý říkal, že to jde kvěčkem, ale ona je úplně. That's bro. Ty má to narvanost. No, ženská zavolá. Explode. Ty má zaletěla za to. A to je ta textura, za kterou by zaletět neměla. Ona si dala pružinku a já jsem vyhodila bombu. Je, díky. Oh, you win! Ty si cheater. Ne, jedeš. A já myslím, že jsi vyhrál. Na kde? Ti to vyhodilo, ale precíl. A taky růžový zombie, vole. S parkem kube. Dáme si. A se zpět. Ne, i když toho jsme ještě ve videu neměli. Ale je to suché, úplně trapné jak žid. Ty jsi žid. Aaaa, mám pade! Oh, já tam letím! Jak jsem se odrazil? Mimo mapu! Já tě nevidím! How cute! Oh. Náhodou jsme se zasměli. Ani ne. Já to dám! Dneska to dám! A já mám... Rusko dá! My tam dvaja. Yes! No! Yes! Oh! Oh man! Boy! A teď znova zase. Boy! No! Boy! To je suchá mapa, to ma nebaví. Fuck. One more time! One more time! Tyri, tyri, to je pecková písnička. To je to od Daft Punk, mám to je. Draft Punk. Ne, Daft Punk.
Nikola. Nothing. Úplně mě nabořila. Bičum, boj. Je to Masked Man. Boom. A já chci taky. Máš nula bodů, chápeš? Nula bodů. Já jsem to nikdy nehrál, to prvníkrát vidím, že to je něco také to. To je úplně suché, ty. Je, vy jste mi všichni nějak ujeli. Jseš kret. Já jsem trefil ten nápis, že cute shot. Oh my god! Fuck! Kde já letím? No. Já to zkusím ještě jedno. Taky mě to odrazilo úplně zpátky na tu modrazový můstek. Taký kokot. Fuck. No. Máš to za 10. Mám to za 0. Já nedostal body. The body. The body. The body. To je ten díl mistra Bíra. Bitches. Oh, I'm lost. Yes, you will. No! Oh, come on. Tak to třikrát obědem. Ne! Uh-oh. Blind me! Je to... Čup, já jsem úplně mimo mapu! Juhu! Já... Oh, come on! Je to vystřelo úplně za mapu, já jsem za ten odraz... Game over, prej. Oh, I win. Oh, good fun. Ne. Yes! Víte, na této pičovině mám 45 FPS, jaj. Musím se zatáhnout. Nevidím, kam jedu. Ty, jak by... Ups, no to je to samé. Hej. To je něco suché. To je... Aha, tak není. Oh. Vy jste proti mně oba. Dej závody. Oh. Takhle žádné mapy tu nejsou. Dej Dirt Circus. To jsou! Jo! Dej Dirt Circus. To vás modrý. Oh. Jo! Je tu nemám drce crt. To jeho tam musíš nastavit, ne? Tak ale na chill mount. Tu není. How cute. Osmé zpět. Pro malé reklamní pauzičke. Čum. Trošku. Ne, nebudu říkat, co jsem dělal. Tak jdu nás jim mladší diváci. Ne, vyžírka! Haha! Oh! Haha! Jak jsme se dojevali. Pán Momocaj. Oh! I gave it to-do-do. No shortcuts, okay? Ooh, I keep on dancing, oh my god. No shortcuts? Oh, gee, yo. Oh. Ding, ding, baba, the bing, bang. Oh, gee, Big Bang. Ty vole, end of reality. Taky. Oh. Boom. No shortcut, you said. That's not shortcut. That was your cheat. It was a cheat cut. Wee! Yo! Ono je to bugle v té stěně, ne? Super. No big super. Just each of these rocket ties. To je 5 sekund kusíkem, ne, tak je to takže rocket ties. To se nám předává kurva. Mám blbě. Co si tím chtěl říct? Me? Nothing. You? To se nejlepší dává kurva. Co si tím chtěl říct? Kurva. Ty bylo to jasné. On jede vstupí. Dory tě! A to bude bát. Taste the rainbow. Taste the rainbow. Feel the rainbow.
I'm skitless. Na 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 na. Na dojdu, ochutnej důvu. Jak je to slovenský? Na dojdu, ochutnej důvu. The same. Na dojdu Martina, ochutnej Martina. No to bylo i kone. No! How could this happen? I don't know. No ještě love board. Ještě Nikola. Nikola. Nikolas. I said no! Today I can't lose. Ooh yeah, ooh, I keep on... You gotta be fucking kidding me! I'm second, lebo jsem začal brzdit. To jsem nechal toho bota. To je že Nikolu. Zas taky gentleman nie jsem. Mental gem? Mental gem? Brní, no. What? Brm brm brm. No. Hra určitě. Oh. Ty vole! Jak jsi tam vyzval, vole, těli! Yeah! Jak uhl. A já úplně jsem to poslal. And... Oh! Klepej! Takto. Přesně. Já jsem mluvám. Yeah! Ty píčo, to jsem hodil strašně daleko. To jsem miloučká hra, ale musí říct ty píčo. Ty vole, Nikola, jak se vyburala. Je za ňo. Ne. On se strašně pěkně směl, to je haluzně. Ona? No. A ty se směješ taky haluzně. No. Oh my god! Ona říká, že ty se směješ haluzně a ty říkáš, že ona se směje haluzně. No vy jste se hledali, jste se našli. A kdo za to může? Já. A kdo je furt sám? Forever alone. True story, bro. Že True Story Bro, ten obrázek je podle Barneyho. Jak jsem podle vaše vlastně? Fuck. I got it! A ty to ty moje kocky! Ne, moje tornádo! A zvaníš dopredu. Ne, no mi zahodil úplně. No. Do you want something? No. This is for you, my brother! Čím jak skočím na bombu. Ne. Lampo! Nezatáčal jsem. This is steering wheel. Use it! Yes, I must use it. This guy... Ah! Je to bomba tam. This is steering wheel. Use it. Use it! Nebo bych překladu, toto je volat. Použij ho! Ne, všichni diváci umí anglicky. Minimálně o jednom vím. Bitch! Oh. My turn. Ok, maybe not. Fuck! No jasně, ten hodil lobo. Dívka jde prvá. Já jsem Mental Gem. Oh, bom! Hej, tak to nebylo pěkné. Aquarace, ten jsme tady myslím, že ještě neměli, ten jsme vždycky přepli. My jsme spě... Já jsem to vypl, když to načetl mapu a dal jsem to spát. Mně se točí kola ani nejedu jako, mně se točí automaticky asi nebrát. To máš tě puklice. Hej, ale tady máš výhodu, ty jsi loď, kurva. Yeah, I'm a boat, like a boat. I'm a boat. Like a boat. Touch a corporate like a boat. I am a pirate with a boat. Like a boat. Ne. A vedle. Ne. Vidím, netřískne. Ne. Kdyby ona byla taky mentally, že? What? What did just happen? Boat. Boat the time. Boat down. Jump! Okay. Like a boost! Jestli pak budu dělat jídlo, tak to je zase video. Oh. Hello, ducky. Duck fresh. Chci to něče ukázat, že jde za mnou. Tak ho ještě jenom ukážem. Jump! Like that is! It's my penis. Tu.
I said jump, kurňa. Oh. That's a pretty pass. Pretty pass. Pretty woman. Ty jsi cheater, ty jsi taká lama. Ty vyházíš je slav botu, vole. No, normálně, až budeš ti zbraně příště sbírat, tak je všechny používej. Jedna, dva, tři, čtyři, vole. A on skrýká díva z Míškou. Chytil jsi já. Oh. Takže hej. Nebo mi nechytil, ale bouku vedle mě. Spokon jedno. Like a Danix. Pak napiš Nikolaj, že jsi sešel na jízdu. Fuck. Jsi se už teda zešel na jízdu? Ne, potom až dohrám kolo, protože tam ukončím video, rozloučíme se. Co? Jsi nechce hrát už Zero GR. U něho si čo, ale ne Zero GR. Nie, ja som Denis. Zdraví. Teší ma. Zdraví ma. Ja som... Denis sme do mňa. Jasné, a Nikola do mňa tým štítem, vy ste všichni tak milí na mne. Oh. Přitom ja natáčim You Won't Be In That Video. Kurva. Napad už mať. Taká bota mi skočila na hlavu. Teď se. Ja nabúral do nejakýho. Ja som dal do kocky. Jak ide. Rýchlej jak normálne. Takže zlá je rychlejší, že jak vás prdnela. Říkám. Ne. Like nobody boat. Likes boats. Oh. Like a boat. Drive like a boat. Nope. Dima najela vrchem, to je čítěrka, dík jak si to zkrátila. To tornádu vystrelilo. Oh. Oh, what? A ještě, ale ne, on se vyseká, ale ne, aby mě nechal pro... Ne, to ne, on mě musí prostě taky srazit. Ale to... To bylo blbost. Zbraně rychle použít, už vím, v čem je ta nevýhoda. Ty nože, jump like a boss. With a car. No, with a boat. A to já jsem tě nechal prezlet, že to moje dělo střelilo. Chyťu! Oh, nice! Zbrzilo ju! Oh, ne! Oh. Já jsem na cílové čáre. Ty to je úplně na čáre. No odec... Nic. To jde poslední debil a my se pro dnešek rozloučíme. Do viděňa! No. To je poslední. Takže my se pro dnešek loučíme, mějte se krásně, nezapomeňte odebírat a lajkněte naši Facebookovou stránku, takže čaute. Dovidenia. Dovidenia. Bum.